mlhou hustou tak, že by se dala krájet a dost možná ještě dál, je rybníček Brčálník. Ve dne je docela obyčejný, ale sotva ho večer přikryje černočerná tma, začnou se tam dít podivuhodné věci. Nejdříve to ve vodě zažbluňká, pod břehem zakuňká, v rákosí lupne, ve vrbě hrkne a teprve potom se objeví rákosníček. Je to skřítek neposeda, zvědavý jako opička, a tak už nedočkavě vyhlíží, až se na hladině zatřpití první hvězda. Ajajajajaja. Jestli tohle tedy brzy nepřejde, budu mít rybníček jako řešeto. A jak to tak pozoruji, samo to asi nepřejde. To abych zase všechno napravoval já. Jo. Říkáš to dobře, no jo. Jenže mě zdržuješ zbytečnýma řečma. Já se potřebuju neprodleně dostat nahoru. Tohle je tak užvaněný tvor. Ale když něco potřebuji... Jo. Já bych taky každému radil. Cože? No, jak jsem řekl, není třeba přece nutné, abys tu takhle jen tak pšt, ne? Já tu žádné jen tak pšt, nedělám. Podívej. Tamhle je hvězdný pták štěstí a z toho si chci vystřelit brko do svýho parádního klobouku. Ale pořád nemám štěstí. Ty na to jdeš ale úplně špatně. Já ti dám zaručenou radu. Když to nejde rovnou, jdi na to klikatě. Třeba budeš mít kliku. Oho! Za tuhle radu máš u mě žejdlík našlehaný mlhy. Nic není ztraceno. Když to nešlo, klikatě, jdi na to oklikou. Tenhle šíp poletí i za roh. Za tuhle radu máš u mě talíř červánkových povidel. Tedy oklikou se ti to taky nějak nedaří, ale já ti...
ti opět pomohu. Musíš se ale dobře soustředit, protože teď to zkusíš bleskově. Za tuhle radu máš u mě kopec cukrových hvězd. A za tuhle radu máš u mě pár buchet, ale dozad. A vše bylo zase v pořádku. Na nebi zářily hvězdy, co jim lidé říkají střelec, ale po jeho ohnivých střelách už nebylo ani vidu, ani slechu. Však mu stejně nebyly nic platné. Štěstí se nedá ulovit. Štěstí si musí přece každý zasloužit.